V médiích často slýcháme zmínky o českých národních zájmech. Méně už ale slýcháme o lidech, kteří je skutečně hájí, a to jsou diplomaté. Nejlepším způsobem, jak se stát jedním z nich, je právě absolvovat diplomatickou akademii. V průběhu studia na diplomatické akademii nabízíme našim posluchačům velmi široký záběr vzdělávání, jak v teoretické, tak v praktické rovině. Dále ještě prohlubujeme, pilujeme jejich jazykové znalosti. Snažíme se jim přiblížit všechny obory zahraniční služby podle jednotlivých teritoriálních odborů ministerstva. Připravujeme je k tomu, aby znali řemeslo diplomacie, uměli udělat záznam o rozhovoru, uměli napsat analytický text, věnovali se například přípravě zahraničních cest, podkladu pro přípravu těchto zahraničních cest. Tento teoretický výcvik je potom dále doplněn praktickým výcvikem. Jsou to jak nácviky jednotlivých dovedností, negociačních, komunikačních, tak i praktické nácviky, například etikety, stolování, samozřejmě diplomatického protokolu. Studium na diplomatické akademii mělo několik vrcholů. Určitě mezi ně patří přednáška generála Petra Pavla nebo školení zpravodajských služeb. Díky diplomatické akademii jsme se dostali na místa, která bychom jinak neměli vůbec šanci navštívit. Je tady Marek Zukal, který je z českého konzulátu ve Vroclavi a je naším milým hostem a budeme se ptát na česko-polské vztahy. Dobrý den. Dobrý den, pane redaktore, a děkuji za pozvání. Diplomatická akademie není pouze trénink, ale je to zážitek. Díky diplomatické akademii můžeme poznávat svět. Součástí studia je totiž také stáž na českých ambasádách v zahraničí. Měli jsme možnost navštívit stálé zastoupení České republiky při Evropské unii v Bruselu a stálou delegaci České republiky při NATO. To byly zajímavé zkušenosti. Za největší zážitek pokládám kurz přežití na Vojenské akademii ve Vyškově. Ten nás měl připravit na krizové situace, ale i na práci ve státní správě. Všichni doufáme, že nebudeme nikdy muset na vlastní kůži vyzkoušet, jestli byla tato příprava úspěšná. Součástí studia byl také kurz komunikačních dovedností, vyjednávacích schopností, psychologie osobnosti a podobně. Diplomatická akademie vás v kariéře diplomata připraví opravdu na všechno. Ať už jde o přežití v jihoamerické džungli, anebo večeři s britskou královnou. Ha ha ha.